Realismus ve světové literatuře. Realismus. Ze slova realis skutečný. Realismus je umělecký směr druhé poloviny 19. století. V umění byl označován pojmem realismus, v literatuře se vyskytuje spíše jako kritický realismus. Od romantismu se odlišuje zejména tím, že oproti němu, kde v dílech vystupovaly mnohdy smyšlení hrdinové na smyšlených místech a ve smyšlených situacích nebo byly charakterizováni subjektivní vizí autora a do jisté míry idealizování, realismus se snaží zachytit skutečnost objektivně takovou, jakou je. Na základě přesného a všestraného studia společenského života ve všech jeho projevech. Vychází od obyčejného průměrného člověka a zachycuje jej ve vývoji spolu se společností a prostředím. Realismus neboli kritický realismus se uplatnil v románu a dramatu, ale ne v poezii. Hlavní rysy realismu Realismus je zobrazení typických charakterů za typických okolností. Obrací se ke každodenní tématice, odmítá symboly a historické látky. Přesně a všestranně sleduje společenský život. Chce zobrazit průměrného člověka v jeho typickém prostředí. Hděna se vyvíjí pod vlivem doby a okolností. Autor není v díle přímo účastníkem, stojí jakoby nad ním objektivní přístup. Realisty zajímá současnost, nikoli v historie. Společensky angažovaný směr poukazující na křivdy a odhalující zlo. Zobrazuje i negativní životní jevy alkoholismus, prostituce, které byly dříve pro umělecké dílo nevhodné. Hlavní zásadou je pravdivé zobrazení skutečnosti. Základním žánrem je román, vznikají celé románové cykly, do děl se dostává hovorový jazyk a nářečí. Z realismu se vyvinul naturalismus, poukazuje na patologické jevy ve společnosti jako alkoholismus, prostituce a tak dále. Zobrazuje spodinu společnosti pravdivé zobrazení, ale až přehnané znusení. Anglický realismus Charles Dickens 1812 až 1870 prožil málo radostné dětství. Otec drobný úředníček se ocitl ve vězení pro dlužníky, kam jej následovala i žena s dětmi. Již ve 12 letech si Dickens sám musel vydělávat na živobytí. Pracoval v továrně vyrábějící leštidla na boty v ponurém a špinavém prostředí s hrubými lidmi. Proto se také tak často zabývá osudy nešťastných dětí bez domova a rodiny, které se musí na vlastní pěst probíjet životem. Jeho díla jsou částečně autobiografická. Do svých 20 let byl novinář zpočátku psal črty a povídky, které byly velmi oblíbené. U za života velmi oblíbený a čtený pořádal turné veřejná čtení. Stal se úspěšným novinářem, spisovatele, oženil se a měl deset dětí, zemřel na mrtvici. Oliver Twist Příběh chlapce vychovaného v Syročinci, kde vládlo bezpráví, krutost a hlad. Po útěku do Londýna se dostává do zlodějské bandy a při jedné akci je zatčen. Jeho kumpání jsou posléze pochytáni a Oliver se dostává do péče bohatého staršího pána, který jej vychová a po kterém nakonec také zdědí všechen jeho majetek. Chronika Pickwickova klubu Dílo psané na objednávku, které jej světově proslavilo. Zobrazuje soudobou Anglii tak, jak ve skutečnosti vypadala, kritizuje veřejné instituce, chudobince, vězení pro dlužníky a sociální poměry, práce dětí v továrnách, bída londýnských předměstí, což ale zmírňuje humorem. David Copperfield. Malá dorytka. Nadějné vyhlídky. Vánoční koleda. Vánoční příběh groše, kterého navštíví tři duchové a změní jeho pohled na Vánoce a na život. Dickens měl rád šťastné konce, vymyká se v tomto realistickým tendencím. William Makepeace Thackeray 1811 až 1863 Narodil se v Kalkatě, pracují pro východoindickou společnost. V pěti letech ho rodiče poslali zpět do Anglie. Studoval Cambridge, ale nedostudoval, potom se pokoušel studovat ještě několikrát, ale vždy neúspěšně. Zdědil bohatství po své rodině, vedl pohodlný život často srovnáván s Dickensem, ale on se zaměřoval pouze na vyšší vrstvy. Jarmark marnosti Příběh dvou kamarádek, jedna je bohatá, druhá z chudé rodiny, ale velmi ctižádostivá a chytrá, touží se dostat do lepší společnosti prostřednictvím intrik. Jane Austenová 1775 až 1817 Na pomezí realismu a romantismu Představitelka rodinného románu Narozena v hrabství Hampshire pocházela z osmi sourozenců, šest bratrů a jedna sestra byly si velmi blízké. Vzdělání získala v internátní škole, vedla život její vrstvy plesy, návštěvy, zábavy. Zrušila zasnoubení, nikdy se nevdala, v lásce neměla štěstí, její sestra také zůstala neprovdána. Zemřela na selhání nad ledvinek. Pícha a předsudek Hlavní postavy jsou pan Darcy a Elizabeth Benetová. Rozum a cit. Emma. Anna Eliotová. Opactví Nordhanger. Mansfieldský park. Francouzský realismus. Honoré de Balzac 1799 až 1850. Napsal 97 románů a povídek. Je přezdívaný dělník pera. Studoval práva v Paříži, pracoval jako notář, ale stal se spisovatelem celý život se toužil dostat do vyšší společnosti, psal, aby si vydělal. Několikrát se pokusil o sebevraždu, deprese řešil psaním. Lidská komedie Soubor asi starománů Sám říkal, že chtěl v tomto díle zachytit všechny společenské vrstvy, všechny situace, charaktery, způsoby života, povolání a tak dále. Romány jsou význačné tím, že hrdina, který hrál v první vedlejší roli, v dalším se posouvá na roli hlavní a některé z románů, které na sebe navazují, jsou zařazeny do různých oddílů. Otec Goriot Příběh otce, který své dcery provdá za bohaté šlechtice a za svou dobrotu dožije sám, bez zájmu obou dětí, které se za něj stydí, jen v péči studenta Rastignace, který se odebral do Paříže s touhou vyniknout. Dcery otce odírají o peníze, až zemře sám a v chudobě. Stracené iluze Lesk a bída kurtizán Evženie Grandetová Gustav Flaubert 1821 až 1880 Narozen v lékařské rodině, studoval práva, kamarád s Viktorem Igem. Měl záchvaty epilepsie, byl bohatý, hodně cestoval, odmítal lásku a manželství. Paní Bovaryová Příběh nevěrné ženy, která si vydržuje všechny své milence, zapředá do dluhu a končí sebevraždou. V psychologii termín bovarismus, neschopnost přijmout realitu, prožívání ve světě iluzí. Salambo Příběh z doby Kartága Citová výchova Videmaupasant 1850 až 1893 jeho rod získal šlechtický titul od Marie Terezie, rodiče se rozvedli, cestoval s matkou, účastnil se prusko-francouzské války. Pracoval jako dělník, miloval kanoistiku. Ke konci života měl šílené deprese a halucinace, měl pokročilé stádium syfilitidy. Pokusil se o sebevraždu, zemřel v blázinci. Kulička Prostitutka zachrání celou vesnici, ale lidé ji stejně opovrhují. Miláček Emile Zola 1840 až 1902 Představitel naturalismu Jeho otec zemřel a on nemohl studovat. Celý život se přátelil se malířem Cézanem, v jednom románu ho popsal jako stroskotance a už spolu nepromluvili. Pracoval v nakladatelství, angažoval se v politice, Dreyfusova aféra. Zemřel na otravu oxidem uhlnatým poté, co se mu ucpal komín. Zabiják Celá rodina postupně propadá alkoholu. Nena. Volné pokračování zabijáka o jejich dceři na ně, která se stane prostitutkou. Tereza Rakvinová. Ruský realismus. Ivan Sergevič Turgeněv 1818 až 1883. Z bohaté rodiny studoval literaturu v Moskvě a Petrohradu, Berlíně. Měl statek v Orlu, kde žil a rád chodil na hony, osvobodil všechny svoje nevolníky. Lovcovi zápisky Dílo mající základ překrásné ruské přírodě, široké ruské duši, ostře kritizuje nevolnictví. Otcové a děti Slavný román o ruské statkářské společnosti, hlavně o mladé generaci, jejímž mluvčím je Bazarov, mladý muž neuznávající lásku, umění, boha, společenský řád a popírající všechny hodnoty, nihilista. Fyodor Michajlovič Dostojevský 1821 až 1881 Byl odsouzen k trestu smrti za účast na protivládním povstání, v poslední chvíli mu však byla dána milost a trest byl změněn na dlouholetý pobyt na Sibiři a věznici v Omsku. Trpěl epilepsií, která se mu tím ještě více zhoršila. Ve svých románech zachycuje nejpochmurnější zkušenosti své i lidí, se kterými se setkal. Působí silně depresivně. Jeho otec byl zavražděn pro svoji zlou povahu, vystudoval technické učiliště, obor konstrukce mostů, vydával časopisy Vremia a Epocha. Těžce nesl neúspěch svých knih. Zločin a trest. Jeden ze základních románů ruské literatury druhé poloviny 19. století. Udí Petrohradský student Raskolnikov provede loupežnou vraždu lichvářky a její sestry. Podaří se mu zahladit stopy, ale přestože si svůj čin racionálně odůvodnil, uvědomuje si jeho hrůzu. Seznámí se se Soňou, která živí rodinu své nevlastní matky prostitucí. Raskolnikov se jí svěřuje na Češmu Soně radí, aby se přiznal a přijal trest. Po těžkém vnitřním boji tak učiní a je odsouzen k několika letům těžkých prací na Sibiři, kam ho provází Soně a svou nesobeckou láskou způsobí jeho přerod. Raskolnikov se však až dokonce cítí nevinen a tvrdí, že nezabil člověka, ale princip zlo. Je přesvědčen, že silný jedinec má právo přestoupit zákon a může i zabít. Bratři Karamazovi Líčí osudy rodiny Karamazových otce Fidora Pavloviče a jeho čtyř synů, Dimitrie, Ivana, Aljoši a Smirďakova. Pavlovič je ožrala a člověk pochybných mravů. Nejstarší syn Dimitri je mu hodně podobný, ale ještě má šanci na nápravu. Ivan představuje typ přemýšlivého člověka, který dospívá k odmítnutí náboženství a boží existence na rozdíl od Aljošiho, který zoufale hledá víru, která by jej zachránila před mravním úpadkem. Směrďakov je stejného názoru jako Ivan, že není boha a tudíž je všechno dovoleno, zabije starého Karamazova a dohnán výčitkami svědomí k šílenství, spáchá sebevraždu. V díle je ostře kritizována církev. Zápisky z mrtvého domu Dílo zachycující otřesné zážitky ze Sibiře. Idiot. Kníže Myškin je stělesněním všech kladných vlastností, proti němu stojí skažená ruská společnost. Lev Nikolajevič Tolstoj 1828 až 1910. Jeden z předních ruských spisovatelů šlechtického původu. Zdálený bratranec Puškina. Žil v jasné Polianě a v Moskvě. Rodiče zemřeli, vychovávala ho teta. Vyhodili ho z univerzity pro nedostatečný prospěch. Zažil krymskou válku, od té doby odmítal válku, boj a násilí. Přátelil se s Masarykem. Rozdával peníze chudým a nemocným. Ke konci života sedl do vlaku a jel napříč celým Ruskem, prochladl a zemřel na zastávce Astapovo. Pohřbený je v lesích u jasné poliany. Vojna a mír Románová epopej čtyřdílný román na pozadí rozhodujících historických událostí Válka s Napoleonem. Ústup francouzské armády představuje život soudobé ruské společnosti. V románu vystupuje cirka 250 postav. Na Kareninová Krásná, mladá, bohatá žena žijící ve spořádaném manželství. V Moskvě, kam přijíždí zachránit manželství svého bratra, se setkává s vojenským důstojníkem Bronským. Vůli němu opustí manžela i syna, kterému otec řekne, že Ana zemřela. Naprožívá s Vronským líbánky v Benátkách. Vronský je však povrchní a nestálý člověk, ani se hroutí celý svět a ze zoufalství skočí pod vlak. Vzkříšení. Nikolaj Vasilievič Gogol 1809 až 1852. Ruský spisovatel pocházející z Ukrajiny vyrůstal ve statkářské rodině knihách zobrazuje lidové znaky a zvyky, postavy, jež za život poznal. Byl vychováván jako geniální a výjimečné dítě, v průběhu života ale poznal, že to není pravda. Pokusil se uspět jako zpěvák a malíř, ale neuspěl a pracoval jako úředník. Potom se proslavil svými knihami. Na konci života se zbláznil, spálil své knihy, podlehl fanatickému náboženskému přesvědčení, že ďábel je strůjcem jeho knih. Revizor Komedie z roku 1836 zobrazující nepoctivost vyšších úředníků. Hra měla ve své době obrovský ohlas, Gogol se však zalekl velké slávy a začal smysl komedie vysvětlovat alegoricky a oslabovat její společenský účinek. Námět mu prý poskytl Puškin svou příhodou. V zapadlém městečku čekají úředníci příjezd revizora z Petrohradu. Náhodou se zde ocitne bezvýznamný úředníček Lestakov, kterého všichni považují za revizora, jenž přijal tajně. Snaží se ho uplácet, zvou do svých domů a nabízí mu dceru. Chlestakov omilu využívá. Nakonec z městečka odjíždí, protože se bojí prozrazení a posléze se všichni dovídají, jak byli napáleni. Aby toho nebylo málo, přijíždí pravý revizor, na jehož úplatu již nezbylo. Mrtvé duše Román Vrchol Gogolova prozaického umění. Chtěl zde zobrazit Rusko se všemi jeho světlými i stinnými stránkami. Román měl původně dva díly, ale druhý spálil. Večery na samotě u Dikanky. Jedná se o cyklus povídek z ukrajinské vesnice. Volné pokračování Mirgorod. Čtyři povídky, z nichž nejznámější je Taras Bulba. Příběh ukrajinských kozáků v boji proti Polákům. Anton Pavlovič Čechov 1860 až 1904 Vystudoval medicínu a na svém statku léčil chudé zadarmo. Nakazil se tuberkulózou a na tu zemřel v německém sanatoriu. Podnikl cestu na Sibiř a na ostrov Sachalin, popsal nelidské poměry, které tam panovaly, lidi tam posílali na nucené práce. Psal lirická dramata, nedějová, pouze pocitová, postavy nemají psychologii, pouze jsou určeny svými replikami. V dramatu se nic neděje. Tři sestry. Višňový sad. Stříček Váňa. Ivan Alexandrovič Gončarov 1812 až 1891. Oblomov. Příběh zbytečného člověka, velice pasivní, líný, nevstane z postele. Polský realismus. Henrik Sinkiewicz 1846 až 1916 Polský autor, který by se díky svým historickým románům dal přirovnat k Jiráskovi. Tle jeho dílo mělo sloužit k posílení národního ducha. 1905 Získal Nobelovu cenu za literaturu. Polsko mu bylo tak vděčné, že se všichni lidé složili a koupili mu dům. Vystudoval historii, ale jeho romány nejsou historicky věrné. Za první světové války emigroval do Švýcarska a pomáhal tam obětem války. O něm a mečem. Líčí boje polských šlechtických magnátů v 16. století proti ukrajinským kozákům a povstání hejtmana Bohdana Chmelnického. Potopa. Pan Volodyovský. Kvovadis. Jeden z nejznámějších románů popisuje osudy prvních křesťanů za vlády císaře Nerona, příběh Ligie a Marka Vinitia. Severské země Hans Christian Andersen 1805 až 1875 Dánský spisovatel z velmi chudé rodiny, matka alkoholička, sestra prostitutka. Rodinu nenáviděl, nenáviděl chudobu, toužil se proslavit. Pracoval v továrně, miloval loutkové divadlo, uměl naspamět Shakespeareovy hry. Utekl do Kodaně, kde začal psát. Pohádky považoval za podřadný žánr, neměl je rád, chtěl být dramatikem a romanopiscem, ale proslavil se díky pohádkám. Pohádky Tené depresivní trpící postavy, nešťastné konce, spíše pro dospělého čtenáře. Například Cínový vojáček, princezna na hrášku, malá mořská víla, sněhová královna. Henrik Ibsené 1828 až 1906 Norský spisovatel měl nemanželské dítě, na které platil, ale nezajímalo ho, bohatě se oženil. Domeček pro panenky, domov loutek, Nora. Postavení ženy ve společnosti. USA. Mark Twain 1835 až 1910. Vlastním jménem Samuel Clemens více teorií, jak si zvolil svůj pseudonym, hloubka vody, starý námořník. Byl kormidelník na Mississippi, zlatokop, tiskař. Jeho dobrý přítel byl Nikola Tesla, nechal si sám patentovat několik vynálezů. Dobrodružství Toma Sojera Dobrodružství Huckleberryho Finna Je k Londne 1876 až 1916. Byl velmi dobrodružný život. Námořník, zlatokop na Aljašce, tulák, pirát. Procestoval USA jako tulák, nezbohatl na Aljašce, nedokončil studia, prosadil se nejprve povídkami z Aljašky. Celý život se potýkal s alkoholismem, zemřel na selhání jater a ledvin, bral na to morfium proti bolesti a předávkoval se. Bílý tesák Vse s kamarádí s člověkem Volání divočiny Tulák po hvězdách Obžaloba trestu smrti minulé životy